Akční hlučínská hasičská liga pokračovala svou soutěží, tentokrát ve Štěpánkovicích. V pátek jsme tady měli 10. kolo 10. ročníku noční hlučínské hasičské ligy, kde se zúčastnilo 42 družstev. Do zápolení vstoupil obrovský počet mužských i ženských týmů, snažit se podat co nejkvalitnější výkony v co nejkratším čase. Jsme rádi za to, že bylo tolik družstev. Příčina asi je ta, za prvé trať je oblíbená Štěpánkovice a za druhé i v tomto roce celkovém ročníku jakoby se pohybuje docela dost družstev a bylo krásné počasí, krásná teplá noc, takže využili poslední víkend prázdninový. Závodní trať odpovídala standardním parametrům. Byla to klasická trať na 2B, což je podle pravidel NHL. Vyhráli to kluci z Markvartovic a ženy z Markvartovic taky vyhráli. Soutěž pokračovala i následujícího dne a představili se zde závodníci, kteří se této činnosti věnují již několik let. V sobotu se tady konala Opavská liga veteránů. Tentokrát bojovala rovná 10 týmů. 3 ženské a 7 mužských. Tato trať však byla jiná. Trať Opavské ligy veteránů, každá soutěž je úplně jiná, specifická podle toho, jak si pořadatel to vymyslí. Tady máme jakoby základnu někde uprostřed trati. Každý závodník si vezme jednu součást požárního útoku, zapojí ho do požárního útoku a takhle se postupně vybuduje celý požární útok a až se střiknou terče, tak vlastně je konec. Přišlo i dost obyvatel ze Štěpánkovice podívat vlastně na té hasičské soutěže. Vyhráli to veteráni z Kobeřic a domácí veteránky ze Štěpánkovic vyhráli kategorii žen. Vidíte správně zapojení rozdělovače. Ruky jsou na místě, přichá se na vodu. Všechno zatím v pořádku. Ani ve třetím závěrečném dní nebyla nouze o výborné výkony a celkovou prezentaci tohoto oboru. Takže dnes v neděli máme poslední den našeho hasičského víkendu. Jedná se o Opavskou ligu v požárním sportu u mužů, dorostu a žen. Jednotlivé kategorie bojovaly na tratích, lišícími se svou délkou. Kategorie mužů se soutěží na 3B, to znamená klasická dlouhá trať, a v kategorii dorostu a žen se zkracuje trať na 2B. Minulý týden v Děhylově přijelo nějakých 34 družstev. Já si myslím, že tato návštěvnost bude i tady ve Štěpánkovicích. Tak já myslím, že ta třídenní akce, kterou tu ti hasiči měli, dopadla velice dobře. A tu byl jak na tu veteránskou soutěž, která byla včera, tak na tu noční soutěž, která byla v pátek, tak jsem tu dneska. Lidi přišli, baví se, ten požární sport je krásný a výsledky jsou taky hezké. Opavské lize zvítězili v kategorii mužů Kozmice A, v kategorii žen Strahovice, v kategorii dorostu Dolní Životice. Já bych chtěl poděkovat všem členům SDA Štěpánkovice i vlastně občanům, všem družstvům, protože opravdu ty 3 dny, ten náš hasičský víkend je tradiční, měli jsme ho už od 10. rok a už to máme nacvičeno. Tady v tomhle novém areálu, krásném areálu, jsme podruhé. A znovu říkám, chtěl bych všem poděkovat za to, že jsme to zase uskutečnili, no a budeme se těšit na příští rok a že nám zase vyjde počasí. Já bych chtěl poděkovat hlavně sponzorům obci Štěpánkovice, SDA Štěpánkovice, Moravskoslezskému kraji, no a potom těch sponzorů je tolik, že to nejde ani tak úplně popsat, takže prostě všem, co přispěli k zdárné účasti vlastně soutěže. Já bych chtěl poděkovat vlastně všem organizátorům, tedy hasičům, kteří se na tom trojdenní soutěži
podíleli a přeji jim, aby ten dnešek ještě dobře dopadnul a já věřím, že dobře dopadne. No a už až se chystají na další rok. Ze Štěpánkovic, Radana Doležilová.